Jako starosta města Náchoda znám Luboše France mnoho let. Je to báječný chlap, je to člověk, který své práci rozumí. Já pevně věřím, že i lidé, kteří, pro které pracuje, mu rozumí taktéž. Je to člověk, na kterého je 100% spolehnutí. Je to člověk, který drží slovo, což politice je základní předpoklad pro to, aby věci šly dopředu. Dovolte mi, abych jako starostu města, největšího města, vás požádal o podporu Luboše Hejtmana v tom druhém kole senátních volbách, protože Náchod a Náchodsko si takhle dobrého senátora prostě zaslouží. Děkuji vám.